Tak utkání bylo z obou stran útočné, obě dvě mužstva chtěli ten zápas vládnout a získat 3 body. My jsme měli, si myslím, větší motivaci o to, že jsme hráli o poháry, ale zase na druhou stranu jsme byli pod takovým větším tlakem než Slovácko. Myslím si, že ten zápas jsme začali docela dobře, i když tam byly nějaké chyby. Pak jsme bohužel dostali takovou branku, kdy jsme zase z autu nepohlídali, potom to dali do kraje a center a Došek vlastně dával. No do konce prvního poločasu jsme už si toho moc nevytvořili, ale druhý poločas myslím, že jsme začali dobře, ty šance tam byly, bylo jich si myslím docela dost na to, aby jsme ten zápas vládli a vyhráli, ale máme bod, myslím si, že ten bod je zasloužený. Tak určitě bude se rozhodovat v tom posledním zápase. My samozřejmě máme výhodu v tom, že hrajeme doma. Příbram jede do Plzně, i když víme, že Plzeň už má jistý titul, ale věřím, že to nevypustí a že budou chtít před domácím publikem ten zápas vládnout a zvítězit a ty oslavy s tím pohárem udělat, takže si myslím, že oni to nevypustí. Moc jsem si to užil, jsem rád za šanci a ten gól je trošku navíc, ale jsem rád, že jsem pomohl týmu a urvali jsme aspoň ten cenný bod a doufám, že udržíme už to 4. místo, nebo aby jsme byli v těch evropských pohárech. To určitě ho věnuju manželce a dceři, kteří jsou doma a fandili. Věděli jsme, že to bude do posledního kola, trošku jsme asi počítali, že ta Příbram doma si to nenechá utíct s Brnem a doufám, že my to zvládneme doma s Jihlavou a nebudeme se muset otáčet, jak dopadly ostatní výsledky a urveme si to sami na hřišti.